V posledních letech trpím histaminovou intolerancí, která, když vlastně nepoužívám prášky, tak mě znemožňuje vůbec jako se nalíčit a něco se sebou dělat. Já s ovocem můžu v podstatě v současnosti jíst jenom meloun. Když jsem šla poprvé, jakože jsem zašla na dermatologii, Ano. tak to začalo tím, že to je vlastně nezdravý způsob života. Dokud nedozněla znělka a neřekli jsme dobrý večer, vítáme vás, tak to bylo prostě, člověku je úplně tak jako No, popište ty stažený. pocity. A je to Žaludek prostě, v no je bravenčení. určitě. Teď jako to čtecí. Já dokud jsem vlastně, když jsem nastoupila na novou a byla jsem ve sportu, tak jsem nedostávala žádný negativní zprávy. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show. Já vás zdravím opět z kliniky estetické a laserové medicíny Petra Klinik a mým dnešním velmi vzácným hostem je nádherná žena, moderátorka, zpěvačka Nicole Sivek-Lenertová. Hezký den, Nicole, vítejte. Krásný den, Petro, a děkuji mnohokrát za pozvání. Já jsem moc ráda, že jste pozvání přijala. Já si vás pamatuju z obrazovek ze sportovních novin. To už je strašně let zpátky, to ale... neříkejte kolik. No, tak já jsem odcházela v roce 2002. Ano. No, takže to je, kolik máme, 20, Takže 23, 21 let? no, to už je, no, 21, A no. vůbec vlastně jste vůbec nezestárla, jak to děláte? Jsme na klinice estetické medicíny, poraďte nám nějaký recept. Jo, tak to já žádný nemám úplně. Já jsem spíš takový, jakože bych váhám pořád, že bych ráda podstoupila i nějakou omlazující kuru, ale vzhledem k tomu, že v posledních letech trpím histaminovou intolerancí, která, když vlastně nepoužívám prášky, tak mě znemožňuje vůbec jako se nalíčit a něco se sebou dělat. A vlastně ta kůže jako reaguje tak, že naskakuje atopický ekzém a velký problém mám s tím. Takže se nedokážu i rozhodnout pro to jít Co by nějaký bylo nejlepší? zákrok absolvovat, protože nevím, jestli ta kůže by se ještě víc neporušila to, takže jsem tím limitovaná. Každopádně, myslím si, že je to fajn, protože mi bude 50 za rok, To tak není možný. tak přece jenom je to jako každá žena chce zůstat dlouho mladá a jsou věci, které prostě člověk nezastaví, je tam zemská přitažlivost a tak dále, snížená tvorba kolagenu a tak dále. Co vám budu o tom povídat, vy jste odbornice, já jsem takový like. Takže samozřejmě i dívám se a koukám, co je nového, sleduju novinky, trendy, ale pořád sbírám jakoby tu odvahu a ten správný čas, kdy vlastně budu naprosto v pořádku, tak abych třeba si mohla něčím pomoci do budoucna, jako pro svůj vlastní no, dobrý pocit. No tak to já pocit. Vám poradím. Jsem to dobře. Určitě, určitě, pokud byste chtěla, tak na tyhle ty problémy je vynikající třeba vlastní plazma, a nebo třeba právě laserové zákroky, které ne takové ty hodně invazivní, ale takové ty lehoučké, krásné, které jenom tu pleť jakoby pošťouchnou, tak jak jste dobře řekla, k tvorbě kolagenu. Takže to jenom tak, jako, tak abyste věděla, že existuje a to že to řešení nějaké tomu má. Ale jinak teda, jak se vůbec staráte o sebe, tedy komplexně, protože opravdu, jak jste říkala, 50, tomu my z diváky samozřejmě nevěří. Ale když to říkáte, tak děkuji, to od vás bude. Hezké jako od ženy, děkuji, vážím si toho. Tak co teda děláte? Sportujete? Zdravá strava? No, nejsem úplně dobrým příkladem sportování, protože já jsem jako dítě dělala dlouhá léta balet do nějakých 15 let, tak trošičku přece jenom cítím i z té doby, byla tam větší zátěž, takže bolesti zad a tak dále a jsem pravda, čím jsem starší, tím jsem línější, takže a víc se pohybuju autem, jsem mobilní, je to pro mě pohodlnější, takže nejsem úplně takovým dobrým příkladem toho správného zdravýho života, ale i tím vlastně, jak jsem říkala, jak mám tu histaminovou intoleranci, na kterou se přišlo, tak mě to nutí spravovat lépe jídelníček. Jo? To znamená, že v podstatě já jsem opravdu išla několik jako kilo dolů, už jenom kvůli tomu, že musím si velmi dobře pečlivě vybírat, co s ním, protože vlastně v České republice, nevím, jak je to v zahraničí, ale tady mám jenom dva typy prášků. Jeden je navíc nehrazený zdravotní pojišťovnou a není úplně levný a vydrží vám na 10 dní, když se chcete najíst během dne. Takže když mi prášky dojdou, anebo chci jako trošičku ušetřit, tak prostě nejím. Protože v případě, kdy vlastně jako bych ten lék nebo neužiju před 2 hodiny před tím, než si něco vezmu, takže musím i pečlivě plánovat vlastně, kdy budu jíst a s tím odstupem i si beru ty léky. Takže je to pro mě takový, jakože i koukám prostě, že i ten lék i přesto jsou potraviny, protože ten histamin, například jahody obsahují hodně histaminu, to prostě pro mě úplně zakázané to ovoce. To jsem se vás právě chtěla zeptat, jestli byste mě i divákům vysvětlila, co vlastně všechno nesmíte jíst? No, ono v podstatě, jako já, když se podívám, tak na to v podstatě tak skoro všechno, protože jak obsahuje různý, já
to teprve teďko jsem se tomu začala víc věnovat a studuji to, protože mě zajímá, co vlastně jako můžu, ale spíš se řídím intuicí vnitřní. Já jsem vždycky sázela na svoji vnitřní intuici. A co třeba jsem si musela úplně zakázat, tak to jsou právě jahody, které jsem jako měla moc ráda. Ananas, to vůbec je, to okamžitě nastupuje vlastně ta reakce exematická, takže je to šílený. Takže já s ovocem můžu v podstatě v současnosti jíst jenom meloun, bez problému. Bojím se jakýkoliv zeleniny a vlastně se i bojím, protože vím, že to trápení potom, po tom jídle, kdy vlastně vám zčervená, ale u mě se to projevuje na obličeji, což jako žena chápete, že prostě jsem úplně, že to člověka traumatizuje, není to velký, jsou daleko horší nemoci, nestěžuju si, ale limituje vás to a není to úplně příjemný, takže tam se to projevuje okolo očí, úst, zarudlí, napuchlí, loupe se to, trvá to týden, než se to zahojí na rukou, takže není to opravdu jako nic příjemného, takže já i jako i po těch svých zkušenostech s potravinama, tak jsem skončila teda jenom na melounu. Někdy občas jakože mango si dovolím a jablečný džus, ale to opravdu jako trošičku. A zelenina, no bojím se toho, no. Takže a z jídel v podstatě si, i protože mám i laktózovou intoleranci, takže v mandlový kokosový mlíko, jinak jako v podstatě tak jako jsem velmi opatrná, ale neubráníte se, že jo? A přece jenom jsem člověk a ráda si vychutnávám dobroty života, takže prostě, když vidím, tak někdy neodolám, nejsem disciplinovaná a říkám, tak, no, tak to risknu, tak budu zítra nateklá, no. Takže když vím, že mě nic druhý den nečeká, nebo v dalších dvou dnech, než jsem šla k vám, když jsem dostala pozvání, tak jsem se musela dávat sakra pozor, abych vám neskazila ten záběr. Ježiš, a děkuju teda, takže si i vážím toho, že jakoby, vašich poklony nebo tak, protože opravdu, kdybyste mě viděla jako jindy, tak byste byla asi jiného názoru, no. Je to šílený a komplikuje to velmi, prostě stěžuje to někdy ten život, protože přece jenom, když někam přijdete a máte jednání nebo s někým, tak je to nepříjemný pocit, protože je to obličej. Obličej je okno, jo, oči jsou okno do duše. A vlastně, když jednáte s člověkem a vidíte, že není úplně v pořádku, tak nemáte z toho úplně dobrý pocit. Cítí to se komfortně. No, jasně. A i ten člověk, myslím, naproti, jako, že se není jistý, vlastně, co s váma vlastně je, co se s váma děje. No. A kdy jste na to vůbec přišla? To bylo takový, to je proces, který trvá vlastně téměř 3 roky. A vlastně přišlo to z ničeho nic. Žádný spouštěč nevzpomínáte, že by bylo něco? No, tak samozřejmě, když jsem šla poprvé, jakože jsem zašla na dermatologii, ano. Tak to začalo tím, že to je vlastně nezdravý způsob života. Tomu nevěřím. že je to jako stres. No. Ano, tak jak se dneska jakoby hodně vlastně ta diagnoza pro všechny lidi, co trpí nějakým problémem, tak je to, jste ve stresové situaci, měla byste změnit způsob života. A já říkám, jak ho mám změnit? Odstěhujte se někam, kde je třeba moře, hezky teplo, říkám, a živit mě bude kdo? To rada pro mě teďko. A je to prostě někam hodně daleko. A teď je, ale co tam, že jo? Tam se člověk taky musí nějak živit a musí se to nějak uhradit a musí se to... A myslím si, že se to tím nevyřeší úplně, jo? Takže jako dostat vlastně duši do nějakého jakoby pořádku, aby ta kůže i se srovnala, takže... jako snažila jsem se, ale říkám, chodím do práce, tam je stres, tam jako prostě nevyhnete se mu. No je dobrý se, a já jsem zvyklá na stres už z dob, kdy jsem pracovala na Nově v televizi, tak tam každý živý vysílání je stres. To samozřejmě, to no. Si myslím, že to si člověk nikdy podle mě nezvykne. Já jsem se zrovna to chtěla zeptat, když vy jste mi takhle krásně hodila udičku. Pokud vlastně vy jste neustále před těmi kamerami a víte, že ty hlavní zprávy prostě jedou v té televizi a vidí vás prostě celá republika, tak to i když je člověk ostřílený moderátor, tak se domnívám, že přece jenom každé to vysílání, jak jste správně řekla, je stejně stresová situace, je to tak? Naprosto. Já vždycky jako předtím, než se dokud nedozněla znělka a neřekli jsme dobrý večer, vítáme vás, tak to bylo prostě, člověku je úplně tak jako stažený. Popište ty pocity. A je to žaludek, prostě, bravenčení. No jo, určitě, teď jako to čtecí, že říkám, tenkrát, dneska je to trošičku jinak, ta technika, ale za náma byla režie, kde byl i vlastně člověk, technik, který nám točil tím zaříct. Takže já v okamžiku, kdy měli jsme i papíry, protože v okamžiku, kdy on se
trošičku uhmát, tak se to čtecí zařízení rozjelo trošku rychleji a já jsem neměla šanci se vrátit zpátky v textu. Takže ale vzhledem k tomu, že jsme si ty zprávy připravovali s Karlem Voříškem Verbojci, že jsme vlastně celý den trávili celé odpoledne nad těmi studii a psali jsme si je, takže jsme věděli, o čem je řeč, takže jsme si taky pamatovali a myslím si, že vždycky se to dalo nějak zachránit. Jo. Ale je to samozřejmě velký stres, pak už na ten stres není čas. No. A když o tom mluvíte, tak já jsem tak zaspomínala, říkala jsem, to bylo takových jakoby někdy situací, kdy třeba jsem měla popálenou ruku. Ano. A stalo se mi to den předtím a já si dělala teď to byly šílený bolesti a teď máte těch 20 minut jako být v tom přímém přenosu, ale přitom cítíte tu popáleninu ano. při každém doteku, nebo jsem měla kašel, nebo problémy třeba s močovým měchýřem a prostě nemůžete odběhnout. Jo? No jasně, nejde to zakašlat. Vždycky, když byla reportáž, tak jsme rychle zakašlali a zase pokračovali dál. A nikdo nesměl vlastně nic poznat, takže to je prostě, ale je to takové, mně to přišlo jako zdravý adrenalin ano. a zdravý stres. To vás bavilo určitě, ta práce vás bavila. Bavila to bylo vidět, moc, a je bavila. To i vidět teď, jak o ní hovoříte. Jo, jako bavila mě moc, akorát já jsem jako asi se úplně do toho showbiznisu nebo do té atmosféry úplně nehodím, protože jednak já jsem člověk, který nad věcmi hodně přemýšlí. Mm-hmm. Hodně si je pouští k tělu, což není úplně dobrý. Já myslím, že show business je výborný pro lidi, kteří prostě něco se řekne, nechaj to být a jdou od toho prostě a je jim všechno jedno. Mně to jedno nebylo, takže mě některé věci hodně trápily. To víte, jako když jsem nastoupila na novou a byla jsem ve sportu, tak jsem nedostávala žádný negativní zprávy. Bylo to všechno úplně úžasný, jako skvělý. Během chviličky jsem se dostala i do nominace na TT a tak dále. Jako bylo to takový jako moc hezký. To vypadalo to všechno moc hezky, i když jsem si zrovna prošla ošklivým rozchodem. Ano. Takže tohle jsem brala jako odměnu. A v okamžiku, kdy vlastně tam jsem měla takový ten hezký rozjezd, tak tam do toho přišlo vlastně jako, na mě tam přišel nový vztah a protože přišel s velmi známou osobností, tak už jsem přestala být tak oblíbená, protože začaly chodit anonymy a dopisy od faninek vlastně jako toho mého partnera, takže už najednou to, už jsem byla takovým tím takovou překážku, takže jsem se musela začít vyrovnávat s tím. Pak s další věcma a valilo se to a v okamžiku, když jsem vůbec přišla do hlavních zpráv, tak to víte, to bylo nevím jak dnes, protože dneska těch médií je šíleně moc a každý má možnost se na veřejnosti vystupovat. Takže tenkrát na to moje místo stála takhle každý den řada dalších několika žen, který šéfredaktor odmítal. Jo? Takže že ten tlak byl opravdu obrovský. A já jsem jako malá už měla problémy trošičku s bronchitidou a tak celkově s imunitou. Navíc jsem ve 20 letech prodělala těžkou operaci, kdy vlastně jsem málem zemřela, protože jsem měla neprůchodnost střev. Celkovou, takže byla jsem na dvou operacích a v podstatě mi po druhé operaci říkali, že jsem přišla vlastně skoro minutu po 12. 8 hodin na sále, prořezat a vrátit zase zpátky. To je velmi těžká operace. No, ale byla jsem ráda, že mi říkali na rovinu, že kdybych byla někde jinde v ten okamžik, takže jsem zemřela. Nemohla bych to přežít. Já jsem si připadala jak vetřelec. Říká tenkrát, já jsem jako dítě nebo jako v pubertě sledovala, tak to bylo opravdu, já jsem měla břicho obrovský, teď to bylo obrovský. Bolesti. No, nemohla jsem se napít, najíst, to všechno vlastně, jak byla neprůchodnost, takže se to všechno dostalo ven zpátky. Takže já jsem šla z nemocnice a bylo to i po mis, když jsem byla vlastně na mis České republiky, tak tohle to se myslím, že událo rok poté. Ano. A já jsem šla z nemocnice a měla jsem 39 kilo. Takže všechno, v čem jsem přišla do nemocnice, tak když jsem si pak na sebe oblíkla, tak všechno spadlo. Takže to bylo, já jsem si nakupovala po tom dětském oddělení. To byla úplně zajímavá doba, protože jsem všechno měla vlastně, jako, že jsem musela chodit opravdu do dětského. No tak za rok se to pak spravilo, ale i poté, vlastně, když jsem šla z nemocnice, tak jsem třeba snědla žičku polívky za den. Musela jsem mít deštník, mamka mi pomáhala, chodila jsem pomaličku kolem baráku, vlastně jsem musela fakt všechno hrozně pomalu. A už tam vlastně tímhletím, že se tam narušila vlastně ta střeva, tak vlastně i ta imunita a jak se říká střeva. Tak to už chápu, prostě ty vaše intolerance a to všechno, to už je zcela pochopitelný. No, jako, no prošla jste si teda taky trošičku peklíčkem. Jo, jako co po zdravotní stránce. No.
Já možná asi těm mužům pořád tak úplně nerozumím. Proto jsem ráda, že mám do teda dva kluky. Zajímají se jako v pozdějším věku o děvčata, že jo, auta. Vůbec tak jako, že celkově, když to tak jako pozoru, tak i o biznis, ale a hlavně jako mně přijde, že dneska se kluci zajímají hodně o své tělo. Jenom se dotknu bílé tenisky. Ano. Mami. Vdala jsem se a musím říct, že je to úplně neskutečný. My s manželem máme naprostý souznění duší. Nechceme zůstat sami. Ano. A navíc já z mého okolí jsem velmi navnímala, že prostě žena po 50, že většinou tam dochází, prostě, že já ne, může mají pocit, že prostě v 50, že ještě jako potřebují se rozhlédnout někde jinde, když se jim to blíží a že vlastně jako ještě potřebují dokázat tu svoji mužnost a že mají ještě jakoby kde sebrat jako nějakou partnerku a oslnit jí, protože nás už jako, my už jsme na ně zvyklí, že jo, takže nás už neoslňují moc. Mojí velkou jako devízou je to, že jak jsem byla v televizi, tak lidi si myslej, my věřej. Sledujete Petra Show. No a co muži? Vy jste říkala, prošla jsem si o hrozným rozchodem, nemusíme to nyak rozpitvávat, ne, tak o to, ale že co vy jako krásná žena a muži? Ježi, já jsem říkala, já nevím, já možná asi těm mužům pořád tak úplně nerozumím, proto jsem ráda, že mám do teda dva kluky. Ano. A pozoruju je od malička a snažím se pochopit mužský mozek. A pochopila jste ho? No, jako teďko zatím jo, ale nevím, jak se to změní po té pubertě, až dorostou. Já si myslím, že ho nikdy nepochopíme. Jo. A jako oni nepochopí nás, což je asi zcela logické, jo, se domnívám, a asi přirozené, tak my asi nikdy nepochopíme ten mužský mozek. Jako liší se to. To má, a vy taky máte kluky, že jo? Tak víte. Mám tři kluky, takže přesně vím. No. Ale už vím ty jejich zájmy, jako, co je zajímá od malička. No, jsou to tři věci. Ano, to povídejte, řekněte nám to tady, my to potřebujeme všechny slyšet. No, tak zajímá je samozřejmě, jako, že zajímají se jako v pozdějším věku od děvčata, že jo? Auta. Vůbec tak jako, že celkově, když to tak jako pozoru, tak i o biznis, ale a hlavně jako mně přijde, že dneska se kluci zajímají hodně o své tělo. Ano. A o boty taky. Boty to jsou prostě kapitola. Já mohu říct, že moji kluci se zajímají o boty, ale výhodu to jednu má, nevím, jestli máte stejnou zkušenost, Niko, že si perfektním způsobem čistí svoje boty, dávají si na ně pozor, nesmím vůbec okolo nich ani chodit, nedej bože, abych je dala do botníku, otřou se o jinou botu, takže oni si ty boty dávají každý do každý krabičky zvlášť a nosí si to do pokojíčku, protože ještě, a tak to jako, to mi přijde jako výhoda, protože já vůbec nečistím doma boty. To máte úžasný, a jak když jste mi, když o tom mluvíte, tak to přesně jsem si teďko vybavila, jak když to je u nás, nebo když vidím kluky, že si jenom se dotknu bílé tenisky, mami. Mami. Ano, přesně. Nešlápni mi na botu. Hlavně nešlápni mi na botu. Jo. To je ale hezký zase, že se to aspoň opečovávají. Je fajn, že vlastně mají, sice jsou to boty, ale myslím si, že i péče jakoby o nějakou součást, kterou považují za velmi důležitou, je takovej dobrý výchozí bod pro budoucnost. Přesně, protože tak. Pak do toho přijdou vztahy, pak do toho přijdou třeba nebo zvířata, dům, že jo, a tak dále. Takže v podstatě z těch botů pak přeroste a posunu se to někam jinam, ale je to hezký. Začít botama, proč ne, že jo? Ale i celkově vidím to tělo, že dneska ty kluci, jako i když vidím to, tak opravdu i mě překvapilo, hlídají si už jako by vlastně ve svém věku potraviny, které snědí. A vím, že teďko naposled byli jsme spolu na dovolené a kluci byli velmi zaskočeni, kolik mladých děvčat jako má velké, ale opravdu velké problémy s obezitou. Jo, že vlastně jako to jsou fakt 15letá děvčata, ale to je opravdu jako... Tak to je ten životní styl, jejich mekáč, KFCčko a různé jiné další. A pohodlnost. Pohodlnost, nesportování. No. Nás honili, nás bičovali. My jsme jako... museli lítat s klíčema na krku, žádný mobil nebyl. Tak, a dneska jsme podobně staré, takže to je... No. Dneska to mají strašně zjednodušené, jednoduché a nevím, jestli je to úplně dobře. Jako říkám, jako je to úžasný, že dneska si člověk vyhledá všechno na internetu, ale na druhou stranu je to strašně matoucí a strašně nebezpečný. Je to tak. No ale co ti muži? Takže vy jste se nedávno vdala. Vy jste se nedávno vdala, že jo? Ano. Vdala jsem se a musím říct, že je to úplně neskutečný. My s manželem máme naprostý souznění duší. A bylo i, my se známe teda řadu let, ale nikdy jsme se, jako nikdy jsme neuvažovali o partnerství, ale vždycky to bylo ohledně práce. Ale měli jsme jako spolu tak jako hezky, jako když byla práce, tak jako pracovní vztah, nebo mluvili jsme vždycky spolu, hovořili jsme hezky o práci a něco tam, vždycky jsme měli co spolu řešit. A najednou tam
přišlo shodou okolností, protože jsme si oba, myslím si, v životě zažili podobné i ne moc hezké situace. A tak vlastně i to, co jsme si spolu prožili, tak najednou tam přišlo to, že my si naprosto rozumíme ve všem. Takže pro mě to až neskutečný, protože já jsem říkala to, já bych v životě neřekla, že budu někdy jako, že chlap mě i bude poslouchat, že bude vnímat vlastně to, co říkám a nebude mě odsuzovat za to a vlastně i si budem jako rozumět a naopak mít stejné názory, i když se lišíme, tak si to vysvětlíme, ale je to neskutečný. Je to, jo? Na pohodu. Je, a já jsem říkala, já jsem se poprvé v 50, nebo téměř 50 vdávala, já jsem byla naprosto přesvědčená, že pro mě svatba už tenhle ten, v tomhletom období toho života není. Jako, ale vidíte, vidíte, že to nejlepší prostě přijde v životě, prostě stejně, ať vám je kolik chce let. Petro, já jsem úplně v podstatě, já jsem říkala, já jsem byla tím velmi zaskočená a v okamžiku, kdy jsem si myslela, že vlastně život už jako pro mě jako určitou fází jako skončil, že vlastně jsem říkala, na mém životě vlastně už moc nezáleží, je důležitý, jak budou děti. Jo, takže já jsem si v určitý fázi života řekla, že prostě teď už nejde o mě, že já už jsem si jako hezky zažila, ale že chci, aby děti si zažívaly. Takže jsem se odsunula opravdu jakoby na tu druhou kolej a vlastně jsem už tak jako svůj život neřešila a najednou prostě i ty kluci, jak začali dorůstat a začali koukat po těch holkách, tak jsem pochopila, že vlastně už pro ně nejsem tak důležitá. A že najednou jsem strašně sama. Jo, protože i vlastně s partnerem kluků jsme nenašli takový to souznění. Měli jsme hodně jako rozdílných názorů. Hodně jsme se v některých věcech odcizili. A mě to chybělo. Já jsem potřebovala sdílet s někým vlastně to, co i cítím. A děti tím nebudu zatěžovat, kluky, že to je jako toto. A prostě mi to chybělo v životě. A vzhledem k tomu, že jsem měla i impulzy z druhé strany jakoby svého partnera, že ten náš život asi nebude pokračovat společně, tak jsem si říkala, no tak asi možná říkám, tak já zběru úplně sama. Říkám, kluci mi jdou za holkama, syn odešel studovat do Skotska. Yeah. Což mi teda pomohlo trošičku tím, jak odešel do zahraničí. Ano. Tak mi to pomohlo v tom rozkolu, protože já jsem se vůbec nedokázala představit, jak to bude, až mi jedno jako půjde pryč ze dveří. Ano, jo, ano, takže to já znám tohle, já už jsem to oplakala, toho nejstaršího mám z domu, tak to jsem už oplakala, ale samozřejmě ono se na to člověk zvykne. Jo, zvykne. Oni potom zase jsou tak samostatní a zase se tak je tají, to úžasný, je to ale hlavně jako já vidím, že je spokojený, že je šťastný. A to prostě jak vidím, že je šťastný, jakože prostě si mu tak říkám, tak jo, tak nemůžu být nešťastná, když on je šťastný. On bude šťastný, že vidí, že vy jste teďko šťastná, vy jste tak krásně prostě o tom pohovořila i o tom vztahu, že takhle přesně, takhle by měla uvažovat podle mě každá žena, tak jak by to přesně říkáte. A naši divačky by to mohly vzít úplně jako krásný návod, protože nemá cenu zůstávat ve vztahu s někým, s kým vám není dobře a necítíte to. Prostě no, není... Ono je těžký totiž tak, ono je hrozně těžký jako rozhodnout se, kdy je ten správný tak. moment to rozseknout. Ono to většinou přijde samo. Přijde. Je to tak, že já jsem opravdu vlastně, já jsem neřešila nic násilím, já jsem byla až sama překvapená, jak vlastně všechno šlo a navazovalo. A opravdu jsem proto nedělala nic, co by, ale říkám, když člověk cítí a vnímá ty vnější a my ženy jsme na to asi citlivější, ano. nebo máme takový to, ten... Ty tykadla máme. Na ten tykadla a ten smysl, tak prostě nám tak dojde, že prostě nechceme zůstat sami. Ano. A navíc já z mého okolí jsem velmi navnímala, že prostě žena po 50, že většinou tam dochází prostě, že já ne, můžeme mít pocit, že prostě v 50, že ještě jako potřebují se rozhlédnout někde jinde, když se jim to blíží a že vlastně jako ještě potřebují dokázat tu svoji mužnost a že mají ještě jakoby kde sebrat ano. jako nějakou partnerku a oslnit jí, protože nás už jako, my už jsme na ně zvyklí, že jo, takže ano. nás už neoslnějí moc. My jsme pro ně moc složitý. Ale to zase neříkejte, musíme si vždycky na každém svým partnerovi najít něco, čím nás ještě bude oslňovat. Čím nás bude oslňovat, ale to my si tak myslíme, ale ano. oni si to nemyslí. Ano, že? To je tak, no, tak, to je tak. Takže prostě jdou někam jako jinam a člověk nechce zůstat sám, takže, ale říkám, ono to tak jako vesmír. Já vám to prostě poslal vesmír a máte to teď krásně nalajnovaný a vy si to moc, moc užívejte. Ano. Kde teď uvidíme Nicole Sivak-Lenertovou? Petro, tak to je, já jsem se rozhodla, nebo já jsem pracovala, byla jsem ve stálém zaměstnaneckém poměru, ale vzhledem k tomu, že se ten život můj úplně změnil, tak jsem tomu i přizpůsobila
svůj život. To znamená, že já jsem odešla, opět jsem se vrátila na volnou nohu. Ano. A velmi často spolupracuju tak jako s různými lidmi v různých projektech, ale motám se tak kolem zdravotnictví. Mm-hmm. Navázala jsem i tak jako pracovní kontakt s psychologem Alešem Kudou, který má svůj teďko nový institut, takže mě zajímá hodně lidská duše. Aha. A protože vlastně i ta lidská duše i vlastně, mě na to navedli ty doktoři, že vlastně s tou kůží a všechno tak spojený, takže mě zajímá hodně vlastně jako jak alergie, tak závislosti, psychologie, vůbec tak všechno jako okolo. Takže v tomhletom okruhu se teďko já tak trošku motám, ale když se dostanu k něčemu, tak zase se ráda propoju s něčím jiným. No a uvidím, vždycky říkám, co se namane, tak tím, co vám vesmír pošle? Co mi vesmír to mi prostě pošle? Přijmete. A tím, že jsem se potkala v životě s hodně lidmi a mojí velkou jako devízou je to, že jak jsem byla v televizi, tak lidi si myslej, mi věřej. Ano. Čehož já si velmi vážím a vím, že prostě ty lidi mě berou tak, že prostě mě znají, tudíž, že já je nemůžu vlastně nějakým způsobem zklamat nebo je obelhat, tak je to takový jako pro mě příjemný, že se mi otevírají a vlastně tím já můžu navazovat další kontakty a posouvat se dál. No, takže uvidíme, kam mě vesmír posune v práci dál. Já vám přeju mnoho štěstí, ať ten vesmír na vás působí čím dál tím lépe, protože vy jenom kvetete. Děkuji vám, že jste byla hostem dneska, Petraši. Velmi si vážím vašeho pozvání a děkuji vám. Děkuji. Mým dnešním hostem byla Nicole Sivek-Lenertová.